Hezký den, a pánové. Dnes je pátek 4. června. Mikrofon má za společnost Xtreme Broker. zdraví Jaroslav Brichta. Včera jsme video bohužel k dispozici neměli, protože já jsem si ho nahrál, ale nějak se mi špatně skonvertovalo a z asi 50 minutového videa jsem měl dvě minuty a už jsem nebyl schopný to nahrávat celé znova, takže se omlouvám, že, že jsem to už včera potom nedal, ale dnes se to už snad konečně nahraje. Tak, pár zajímavých věcí. Ještě k tomu čtvrtku bych rád chtěl říct, protože. A uh, to, co se teď na těch finančních trzích, to je opravdu uh, docela úlet. Samozřejmě všichni už to asi tak nějak sledujete, uh, ten vývoj situace na AMC. Uh, já jsem minulý týden měl uh, to analytické fórum, kde jsme byli, kde jsme byli společně s dalšími analytiky za XTB, nevím, jestli to někdo sledovali, ale já jsem měl takový jako lehký hate právě na AMC a zakončil jsem to nějak tím, že uh, ta akce je samozřejmě předražená, ale to říkám s plným vědomím toho, že, uh, že může příští týden udělat 100%. O oh oh jakou jsem měl pravdu, jo, a já se to myslel samozřejmě ve srandě jenom, jo, ale, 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 uh, předevšírem uh, 100% důst, nebo 90% nebo kolik, já nevím, si uh, šílené věci se dějí na těch, na těch akcích. Uh, včera AMC oznámili, že budou prodávat dalších 11,5, nebo vlastně už je prodali, dalších 11,5 milionů akcí, za 587 milionů dolarů. Ku podivu, ta akcie na tuto zprávu nereagovala dalším 20% růstem, ale akce se tentokrát propadla o nějakých 18%. Přesto ty objemy, které se momentálně na AMC obchodují, jsou absolutně jako šílené. Když se podíváte jenom na, ten, na tu středu, tak to máme nějakých 766 milionů, já nevím, krát kolik dáme, třeba 60 na té akcie. To je nějakých 45 miliard, prosím vás. 45 miliard dolarů eh, volum na firmě, která má market cap, která má market cap nějakých 26 miliardy dolarů. Jo. To je větší volum, než jaký byl v tu středu na všech funk akcích dohromady. <laughs> tohle, ne, tohle nemůže být jenom retail. Jo. I když samozřejmě retail tam pravděpodobně dělá velké objemy skrz ty obce kdy ono je samozřejmě velmi jednoduché koupit si nějakou obci s vysokým strajkem za docela malé peníze, no a potom v momentě, kdy to začne fakt růst, tak ty, co ty obce, obce vypisovaly, tak se prostě musí vědět tím, tím, že ty akci nakupují. Takže určitě tohle tomu pomáhá, protože to jsou v podstatě high leverage bets přes ty obce na tyhle ty akcie. Četl jsem takový zajímavý se report na Bloombergu, podle kterého podíl obchodů s kolkami v objemu menším než 10 kontraktů znovu stoupá. Podle Bloombergu to má být už cirka 18% ze všech těch zobchodovaných kontraktů nebo obchodů s obcema, což je dvojnásobek toho, co bylo normální před pandemí. No a mnohonásobně vyšší jsou pak objemy obchodů s jednou obcí, takže to jsou všechno retail obchodníci velmi pravděpodobně. Um, ale i tak, ty objemy jsou tak velké, že tam pravděpodobně budou naložení nějací, nějací možná větší hráči, bych si tipnul, nemám proto žádné důkazy. Uh, jinak tento rally na tom AMC uh, ve středu, které odstartovalo tím, že AMC vyhlásilo, že dostanou uh, investoři popcorn zdarma, <laughs> to, to, je, to je prostě úžasné. No tohle, tohle si všichni dobře pamatujte, protože to, co se letos děje na finančních trzích, se jenom tak znovu opakovat nebude. Pro ty, co jsou tady kratší dobu, prosím vás, tohle fakt není úplně normální. Já, já jsem takhle zmagořené trhy neviděl možná za celou dobu, co se kolem nich točím. A, no a to je prostě výsledek situace, kdy máme sazby na nule, peníze zdarma, fiskál, fiskál prostě se rozjel, šeky dávají vlády lidem a tak dále. Takže tohle je výsledek. Uvidíme, jak dlouho to ještě bude trvat. A, ale. Není to jenom o těch samozřejmých stocích. Ještě jsem měl tady pár zajímavých věcí nachystaných. Byla zveřejněna docela zajímavá Bežová kniha Americké centrální banky, to takový ten dokument, který FED zveřejňuje vždycky před svým zasedáním. Tam bylo pár zajímavých zpráv. To zotování americké ekonomiky pokračuje a je o něco rychlejší než během poslední publikace Bežové knihy. Výrobní sektor reportuje, že nedostatek zásob, materiálu a práce komplikuje výrobu a dodávky zákazníkům. A poptávka ve stavebnictví je pak vysoko nad kapacitami sektoru stavit vlastně nové domy. A ještě bylo zajímavé, že poptávka po přepravních službách, včetně přístavů, byla, byla taky mimořádně silná. Takže tohle jsou všechno zprávy, které dostávají členové FEDu k tomu rozhodování o tom, co dala s tou měnovou politikou. A už zaznívají hlasy z FEDu, že by se trošku začít možná o tom měli členové FMC bavit, protože. Mluvil třeba Patrick Harker uh, uh, z, z FOMC, který řekl, že možná nastal čas začít přemýšlet o tom, aby Fed začal přemýšlet o utahování měnové politiky. Jo? Členové Fedu si v poslední době oblíbili tuhletu kryptořeč, která ale v podstatě znamená, že je čas začít se bavit o tom, kdy utahovat to QI. Takže uh, tohle, tohle bude si myslím docela zajímavé téma, protože to makro taky nevypadá úplně špatně, a, a, včera mám pocit, že ty trhy jak trošičku vyklesávaly v jednu tu část dne, tak reagovaly i na to nově příchozí makro, které možná trošičku zvýšilo, tam byl gap docela, i reagovali na to nové makro, která, které trochu podle mého názoru taky zvyšuje ty šance na to, že by FED mohl začít s tím utahováním měnové politiky. Včera, včera ty, Včera z toho makra, když se podíváme, tak jsme tam měli Měli jsme na ten ADP report, který teda docela překvapil, ale budíš, on často času má jako velkou odchylku, tam bude hodně zajímavé sledovat, co bude hlavně dělat ten dnešní NFP report. Ale třeba claimsy si 385 tisíc, to je další pandemické low, ISMko pro služby extrémně silné, jo, 64, 64 bodů zásoby klesají o se 1 milionů barelů. To jsou, jo. Plus ještě teda musím říct, jsem četl taky docela zajímavý článek Wall Street Journal, který, který, se zabýval právě tím, jak ta americká ekonomika se postupně zotavuje. A byly tam tři takové body, které jsem si tady vypsal pro vás. Jednak teda startupy v prvním kvartále narejzovaly kapitál ve výši 69 miliard dolarů, což je o 40% výše než předchozí rekord. Potom míra, zaměstnan míra zaměstnanců, kteří dobrovolně odcházejí z práce za lepším nebo zkoušejí svůj vlastně biznis, což je takový barometr jejich důvěry, vlastně tu, tu, tu svoji budoucnost, tak je nejvyšší od roku 2000. Že lidi nemají absolutně problém odejít z práce, že se cítí, že jsou na tom velmi dobře finančně, ekonomicky. A poslední, asi nejdůležitější věc, a to je ta, že výdaje na splácení dluhů amerických domácností, poměru k tomu disponibilnímu příjmu jsou nejnižší od roku 1980. To je ten deleveraging, o kterém jsme se tady bavili. I ten Jimmy Diamond, jestli vzpomínáte, jsem tady četl ten jeho report, o tom mluvil, že je to jedna z věcí, která může docela podpírat eh, právě třeba úvěrovou aktivitu. Protože domácnosti v podstatě, protože nominálně ten dluh je vysoký, tak reálně eh, ho pocitují nejméně od roku 1980, což, což mě úplně dostalo. A je to zase jedna z věcí, která eh, může právě přispět k tomu, že se třeba začnou více zadlužovat, jo, začnou si půjčovat více, do toho ještě mají nějakou tu novou ekvitu v, tom své, v, tom, v těch svých domech, jejich cena roste, proti tomu si taky můžou vzít hypotéku. Takže eh, tohle jsou všechno věci, které tak nějak by měli napovídat spíše o tom, že eh, to, to zotování americké ekonomiky může být trochu delší. Jo, já, já, já v tom pořád nemám úplně jasno, Jo, pořád si dokážu představit, že to bude jako spíš taková jednorázová věc, ale, ale tohle jsou dobré argumenty ve prospěch toho, že, že ta ekonomika může růst prostě rychleji než jenom teď přes léto. Uh, a takže to FED bude všechno muset brát v potaz a uvidíme, jestli začne prostě se opravdu mluvit o tom, o tom utahování kýlíčka nebo nějakém tom omezování prostě té monetární expanse. Klidně se to může stát a pokud se s čím takovým přijde, ty výnosy můžou začít rychle stoupat. Um, takže tohle jsem chtěl ještě zmínit a to je z, těch, z toho makra víceméně všechno. A my samozřejmě dnes čekáme hlavně na ty NFP, které budou teda jako extrémně zajímavé. Vzpomeňte si, že vzpomeňme si na to, že ty minulé čísla dopadly velmi překvapivě. Se čekalo snad milion nových pracovních míst a bylo to pouze 266. Teď se čeká 645 tisíc. Ale vlastně těch 266 byl docela velký šok, protože všechny ostatní data vypadalo docela dobře a najednou prostě tak práce zveřejnil takovýhle report. Takže e, tam klidně může být docela zajímavá revize, plus může tam být i docela jako překvapení e, u toho, u toho, e, e, květnového reportu. Já osobně bych si typnul, že ta čísla můžou jako, výrazně pozitivně překvapit, ale uvidíme, uvidíme to. U toho nikdy prostě nevíte, u toho makra, jak se to, jak se to tam, jak se to tam za ten měsíc, ale Dávalo by to docela smysl, jo, aby tam bylo dneska nějaké pozitivní překvapení. Což by bylo zajímavé sledovat, jakým způsobem na to budou reagovat trhy, protože pokud tam bude nějaký jako velký pozitivní šok, který by přispěl i třeba nějakému tomu většímu zvýšení výnosů, tak paradoxně ono to nemusí být zase až tak dobrá zpráva pro ty finanční trhy. Jo. Takže to bude zajímavé. No. Jinak, když se ještě podíváme na ty indexy, tak včera teda. včera teda většina těch akciových indexů v Americe, ty tři hlavní, tak klesaly. Víte, že nejvíce klesal technologický Nasdaq. Procento v mínusu S&P 500 čel o nějaké na celé desetinky do mínusu. Sektorově to vypadalo tak, že nad procento narostl žádný sektor a více než procento ztráceli pouze consumer discretionary. A když se mrkneme ještě na ty nejvíce růstové akcie, tak tam máme automobilky Ford GM. Máme tam to máme dál? Merk je tam, Ebot a mezi těmi nejvíce ztrátovými mám pocit Tesla tentokrát, no Tesla tam je eh, druhá nejvíce, co ztrácela. Teďka přichází reporty o tom, že Tesla ztrácí ten svůj market share eh, v Americe, v Evropě a docela výrazně i v Číně. Takže eh, to úplně těm akcím samozřejmě nepomáhá. Máme tam Southwest Airlines, eh, United Airlines, tam máme Alaska Airlines, American Airlines, Delta Airlines, všechny narodenky včera patřili mezi těch top 20 akcí, co ztráceli v tom S&P nejvíce. Micron je tady třeba ještě. Mrkněme se teď, co nám dělají Forexy. Dolar docela pěkně včera. Zjevně to makro v kombinaci s tím vyšším výnosy o to, o čem jsem se tady teď bavil, tak začíná americké mě trošku pomáhat. Dnes tam může být taky potenciálně docela zajímavá svíčka. Pokud by tam bylo ty NFPčka, pokud by výrazně překvapily, tak samozřejmě pro dolar, pro, dolo, ne, rozpatři, pro dolar to bude pozitivní. Uh, Libra uh, taky pod tlakem vůči dolaru, Japonec taky, Kanaděn taky a ty další měny asi rovněž přesně tak. Australan, Novozelanděn všechno teďka trošku ztrácí. Takže dolar se nám trochu schopil a schytila to i zlato. Včera z nějakých 19,7 na 1870. Stříbro 2730. Ropa se stále docela drží. Ta jednání o iránské jaderné dohodě nakonec nedopadla a čeká nás další kolo, i když to vypadá, že ta dohoda bude, tak už začátkem týdne se spekulovalo o tom, že to páté kolo bude poslední a není teda, takže tam ještě budeme pokračovat, takže ropě to možná trošku pomáhá, ale ta se plus minus drží. No, a tady tohle jsou ty hlavní indexy, teda, které jsou stále docela vysoko. Krypto se drží plus minus, tam to lehce roste, ale nic, nic velkého. A měď taky klesá. Asi to nebude jenom měď. Tohle je co? Tohle je hliník. No. Ještě se podívám na, tu, na ty, na, na ty zemědělské. Co nám dělá třeba ta pšenice. Taky nám to docela skorigovalo. OK. Um. futures dnes ráno v Americe Vypadají, jak? vypadají tak, že se tam nic neděje. Klasika v tomhle týdnu. Takže Amerika v podstatě bez změny, Evropa taky. Teď to dopoledne bude hodně o tom čekání na NFP, a potom ta NFP prostě budou, budou píčová. Už dlouho nebyl takhle potenciálně zajímavý report, jak může být právě dnes, takže určitě na to jsme zvědaví. Plus máme tam ještě v, za, za Fed, bude mluvit Paul. Ve 13 hodin a jsou tam i data z Kanady. Takže USDK, to mě nový pár dnes. Může být hodně divoký. Těch, Těch 14.30. Dobrá, ode mě všechno a pojďme se podívat na vaše dotazy, kterých se mi tady naskládalo docela dost. A já už jsem se ani taky včera odpověděl, takže to dám znova. Když tady jsou nějaký nový. Tak, ahoj, do děje se něco zásadního na Telurianu, nějaké nové smlouvy, ptám se, protože dnes překročil 5 dolarů. A, uh, uh, už asi víte, Heleno, každopádně byly tam, byly tam nové smlouvy uh, s dvěma dodavateli, na tři, uh, s každým na, teda odběrateli, s každým na 3 miliony tun ročně na 10 let, takže uh, to je docela už jako signifikantní, takže to byl ten důvod toho růstu. Uh, za poslední měsíc 130%. Už je, čas, už je ten správný čas. Uh, Brano, to je na každém. Jo. Bude vás hodně štovat, pokud byste se teďka propadlo 50%, pokud ano, to se může úplně v pohodě stát, tak možná byste měl část té pozice a, a prodat. Ale to je prostě, to si mu říkají, vážit sám. Jo. Pořád je to, to riziková akce, pořád je to volatelní, pořád to může výrazně klesnout. Dobrý den, otázka pro divákov, ale mohli byste ji taky přečíst, tak už se stalo. Aby mi někdo poradil, co z jakého na Slovensku se dá koupit i tu milk. Jo, tak tohle úplně eh, ne, neřešíme, ale eh, včera jsem se, ne včera, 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 včera ne, ve středu, Já jsem se bavil s kolegama a, a ty akcie, které, o které si píšete, tak se docela přidávají, takže zkuste napsat na sales, oni to tam zadají do Polska. Třeba teďka jsme se, dival, jsme se bavili, že už je tam třeba ta TFBanka, banka, jsou tam nějaké další věci, o kterých jsme se tady bavili. Takže um, zkuste to trošku, trošku, trošku otla, otravovat a oni, oni to tam přihodí. Tak, dobrý den Jardo, nakupujete nebo jste nakupoval krypto na aktuálních cenách, respektive při výplachu, keď išel Bitcoin dole o 50% z all time high. Tak Zuzano, ne, ale byl jsem tomu docela blízko, každopádně to bylo tak strašně rychlé v tu neděli, kdy mu byl ten výprodej, že že než jsem se jako tak nějak jako zorientoval a vůbec jsem si všiml, že to tam nastalo, to už to bylo zpátky, takže takže, takže ne, ale um, to jsou ty low, které jsme tam vytvářeli, tak to jsou plus minus uh, hranice, kdyby možná nějaký první lehčí nákup udělal. Hlavně na tom Ethereum teda asi. Tak k alternativní platformě na dotazy. Napadá mě Slido, což je možná, což je možné propojit s YouTubem. Je tam ve free verzi možnost udělat vlákno na dotazy k aktuálnímu videu a tazatelné můžou, a tazatelé můžou dávat up and down voty. Není možné skresněji na dotazy odpovídat. Tak prosím vás, Honzo, díky za tip. Každopádně, já jsem se teda zamyslel. A mám pro vás e-mail. Pokud vám YouTube maže dotazy, tak napište na e-mail maže mi to dotazy zavináč gmail.com a, a já když tam něco bude, tak já to přečtu. Jo? Má to jednu nevýhodu a to je ta, že prostě tam nemůžeme to nějak moc jako lajkovat, nemůžete tam třeba k tomu dopisovat nějaké své vlastní komentáře nebo tam nějak jako zahájit diskuzi, což je škoda. A, takže vždycky bych určitě preferujte tyhle ty komentáře. A, Navíc, pokud mi to napíšete, tak tam uvidíte svůj vlastní, takže tak tam bude váš vlastní e mail, což, Někomu nemusí líbit, ale hod, prostě to budeme dělat takhle. Takže pokud vám maže YouTube dotazy a chcete ho i tak položit, tak maže mi to dotazy za vynáčit Hlavně se mi tam nerozepisujte nějaké dvě a čtvrky a tak dále, zkuste to stručně, i když občas ty další dotazy jsou taky dobré. Ale tak jako dva, dva odstavečky ideální. Jo. Samozřejmě ten dotaz může být delší, když tam máte nějaký třeba zajímavý komentář z té firmě, tak to rozhodně, jo. To, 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 to chceme. Jo? Takže maže mi to dotazy zavináč gmail.com uh, tak, dobrý den, Nardo, určitě máte v portfoliu TV, jaký, jaký, má podle vás společnost potenciál do budoucna uh, a s jakým případným zhodnocením počítáte? Chápu, že operuje s velkým dluhem, ale ta cena, já kde se u doktora podívám, každý prospekt, lék nebo plakát rovná se vám moc krát díky. Tak Mikeši, um, já v podstatě jako nemám nikdy nějaké cílové ceny, jo, protože ta eh, situace se prostě mění jo, a, a s tou se mění ten můj názor nějaký na ty firmy a tak dále. Jo. Každopádně Teva, eh, já se domnívám, že je eh, poměrně levná. Eh, oni potom naprosto, na, naprosto, eh, kata, oni naprosto katastrofálních akvizicích si prošli trošku peklem. Díky kterému ale tam vyměnili komplet management, mám pocit, že import, ale hlavně management a management byl jeden z těch klíčových faktorů, který mě přiměl k tomu, to koupit, protože mě se ten jejich CEO, Corey Schulz, strašně líbí a líbí se mi i to, co udělal. Už má za sebou nějakou historii a on opravdu dokázal moc pěkně osekat ten biznis, dát to trošku více, jako zeštílit ho. Teďka pěkně zvyšují marže, ty marže pravděpodobně ještě porostou chvilku. No a teď se prodává, ale, ale samozřejmě ten dluh, ten dluh je velký, pořád. oni už ho dokázali docela snížit z nějakých 32 miliard, co bylo v roce 2017, a nějaký 25. A ten, ten, nedluh bude už vlastně 24 něco, 23 dokonce. Takže to je všechno pěkné, ten dluh klesá a bude klesat pravděpodobně i nadále. Momentálně se prodáváme za nějaký, řekněme, O pětinásobek price cash flow, uh, price earnings, uh, oni budou asi schopni dělat ty 2 miliardy bez nějakých větších komplikací. Víte, že tady se očekává ještě trošku víc, ale buďme tak při zemi. A pětinásobek není, není moc, samozřejmě, pro tenhle ten typ společnosti. Já si dokážu představit, že v momentě, kdy ten trh, kdy ten dluh se nějakým způsobem podaří stabilizovat a, a ten biznis taky, takže by se mohli prodávat za desetinásobek v pohodě. No. Um, ale je to Jo, je, ta, to, je, ta, to je prostě akcie, u které si musíte podle mého názoru počkat. No. Tam to chce prostě čas. No. Pokud budou na dvojnásobku do tří let, tak máte výnos, já nevím, 25% ročně. Jo. Um, pořád. No. Ale samozřejmě to, to otázka, se tam dostanou. Plus, jde, jsou tam stále rizika spojená právě s těma žalobama, které, na ně, na které ta vás má hlavně ty ty ta aféra s těmi opiáty, no, opiáty. no a, a ví já mluvím, a, tak že jo, tam může být docela jako, pěkná masná pokuta, takže tohle jsou všechno věci, které, které jsou riziko a teba je taky jedna z těch věcí, kde já teď očekávám spíše boční trenda a kde třeba teď taky vypisu, vypisu ty půdky společně jako s tou vystrou. No. Takže Chce to čas. Jo, tohle je takový ten typ akcie, která, která podle mě prostě potřebuje trošičku trošku více času. Ale ta cena se mi, se mi líbí taky. Tak, dobrý den, na to, co si myslíte o Geo. Uh, nemyslím společnost jako takovou, ale short ratio více než uh, 11 a š... short interest, asi. Jo, ne, po, jo uh, procento shortu uh, uh, na floatu na 50% press earnings je na pěti, čili to nemusí být až tak risky play, uh, jako na GameStop nebo na AMC, i když záleží, jak se Biden zachová vůči věznicím. Uh, víte co, tak to, že je to hodně šortovaná akcie, to, to vím z, z toho grafu, no, takže... Uh, uh, jako, Určitě bych tady se nespolehal na nějaké short -quizy a tak dále, že se že, z že, toho dostane další GameStop nebo AMC, to, tohle je hodně, to, by, to, to by byl hodně slabý důvod k tomu, do toho jít do té společnosti. Um, řešili jsme tady už moc ty věznice, no. prostě um, podle mě je to velmi zajímavý sektor, velmi rizikový, velmi neoblíbený, um, hodně záleží na tom, jakým způsobem se, se vypořádají s těmi s těmi uh, regulacemi novými, uh, já si myslím, že to nemusí být až tak velký problém pro ten biznis, ale uh, trh si to země nemyslí. A uh, t -t -t Geo a Corsivic ten trh musí přesvědčit o tom, že to není tak velký problém. A přesvědčí ho tak, že, uh, že ty smlouvy, které jim budou vypovídat, uh, to budou Off-Prison nebo ty Marshall Services, tak budou uzavírat s někým jiným. To si může stát. Uh, nebo, že budou, nebo že budou, někým jiným myslím především ty státní věznice ne federální, ale státní. Nebo můžou prodávat své, své, majetky, nebo je můžou pronajímat. Tohle všechno jsou varianty, které můžou dělat. A pokud dělat budou a bude se jim dařit a budou ty tržby a zisky si držet, eventuálně třeba i navyšovat ještě s těma, s těma prodejma nebo s těma pronajímama, tak ta akce je velmi levná. Ale odpověď na tyto všechny otázky se dozvíme až prostě časem, protože těch kontraktů oni mají spousta a oni budou odcházet postupně ty kontrakty, takže tak je jedna z akcí, která rozhodně chce čas. No. Uh, tak, zdravím, Verdo. Minulý týden jste analyzoval společnost For Farmers. Uh, Verdik byl kladný, ale jste vzpomínal, že ještě podrobnější se na nich pozřetě. Když se vám podarili o nich víc zjistit, mohli byste nám prezradit také vaše závěrečné hodnocení. Uh, tak já jsem se na ně díval, četl jsem si těch. Uh, ani reporty. A ten verdikt takový, že se mi líbí pořád. Jo. Um, oni, oni si prošli uh, lehkou, lehkým pádem tržeb uh, v tom minulém roce. Když jsem se díval na to, uh, co zatím bylo, tak v podstatě dásil hlavně COVID, protože uh, k úpodivu, díky covidu zdá se, lidi asi začali jíst masa. Jak byly zavřené ty restaurace, tak klesla spotřeba vepřového, hovězího, kuřecího. Ty obchody to nedokázaly nahradit. A producenti tady tohoto masa zmenšovali, zmenšovali ty, tu velikost těch svých stát. A což samozřejmě snižovalo poptávku po a to se projevilo, to se projevilo na, na tom propadu tržeb. Uh, vidět to bylo hlavně v Británii teda. A myslím si, že je, úplně, myslím si, že docela jako rozumné se domnívat, že ty tržby se vrátí plus minus do normálu. Jo, ty letos, v příštím roce. A že oni, oni, docela v pohodě dělají těch 50 milionů netinkam. Do toho free cash flow taky. No, tady těch 70 milionů tro, trošku, trošku výkyv, spojený s tím, že tam a, měli prostě pár účetních věcí jenom ve smyslu receivables a payables a, se, tam, se tam měnili. Každopádně oni těch 50 milionů plus minus v nějaký ten milion, spíš plus, dělají docela v pohodě, bez nějakých větších komplikací, což by znamenalo, že se padávají za nějaký desetinásobek price earnings, price free cash flow, situaci, kdy nemají v podstatě žádný dluh. Jo. A, ta firma vypadá zajímavě, Uh, oni jsou to holanděni, takže na to jdou hodně technologicky na celý ten svůj produkt uh, hodně ESG friendly a tak dále. A řekl bych, že to biznis, který má docela dost jako predikovatelný uh, vývoj tržeb, zisku, cashflow do budoucna. Takže je to taková jako hodně konzervativní investice. Uh, já tam zatím žádnou pozici nemám, ale mě to nevylučuju, že, že bych tam nějakou, nepřidal, nebo že tam nějakou přidal. Dokážu si představit, že bych tam začal trošku rozpouštět toho cashflow, pokud bych hledal něco, jo, určitě, to je lepší, teda toho, toho svého určitě to je lepší než cash jo, dlouhodobě, takže, ale za to není tak moc rizikové. Jo. Takže pokud by nastal nějaký větší výplách na těch trzích, tohle by byla taková akce, která by asi taky šla dolů, ale ne moc. Jo. Takže jo, mám to na watchlistu, dívám se na to, přemýšlím nad tím, nemám tam zatím žádnou pozici, ale hmm. kdyby se mě někdo ptal na nějaký defenzivní titul, tak tohle bych zařadil nějak, jako mezi nějaké zajímavější věci, protože to není, ani, není to moc drahé. A nějaký ten malý růst tam pořád mají, takže, takže jo, líbí se mi to. Já mám strašně rád tady ty vaše typy na nějaké menší evropské společnosti, co mi tady občas házíte, jako fakt už řadu z nich už, už jsem uh, si hodil na watchlist, některé z nich jsem nakoupil, některé z nich jsou patří mezi mé největší pozice, jo, takže tohle, tohle je fajn. Přesně tenhle typ společnosti takové ty menší, které nikdo moc nezná uh, mimo Ameriku, uh, já sám hledám, takže si máte ještě nějaké takové zajímavější věci, jsem s tím. Tak tady je otázka k obcím, ta už byla zodpovězena palem, takže palo díky. Dobré ráno, Jardo, zachytil jsem následující zprávu. Ruský státní investiční fond oznamuje plný odklon od dolarových aktiv. Navýší podíl aktiv v eurech 1,40 čínském juanu na 30, zlato na 20, britskou libru na 5 a japonské na 5 Jaký je velký problém, to může být pro dolar. Um, já nemyslím si, že to je to nějaký úplně zásadní problém. Jo. Rusko není moc důležité ekonomicky. A je taková i v podstatě velikost, velikost ruské ekonomiky asi stejná jako velikost italské ekonomiky. Jo. Možná trošku větší. Nebo španělské, italské. No, něco ono, ono bylo trochu větší, ale není to nic jako, jako velkého. Um, takže já si nemyslím, že to je to nějaký jako zásadní problém. Dolar je stále a ještě dlouho bude rezervní měnou číslo jedna, protože tam prostě není alternativa a yuan tou alternativou taky není. Zase se YouTube činil, takže zkusím dát otázku druhýkrát stručněji. No, vidíte, tak pro vás, přesně to váši, je tady e-mail, mažeme dotazy Uh, prosím o, vás na, o, o váš názor na společnost KNX jde o přepravnou společnost s dividendou relativně stabilní zaujíle mě pro její široký spektrum poskytovaných aktiv a služeb nemyslíte si, že právě společnost tohoto typu bude stále že se právě společnostem tohoto typu bude stále více dařit, mám na mysli akce nákladních společností poskytují i údržbu, pojištění, skladování uh, za názor oproti děkujem tak, um, KNX, na ty už jsem se tady taky včera díval, když jsem dělal ten komentář, který jsem mi nahrál. Takže eh, už zhruba vím, že mi nepřijdou nějak úplně atraktivní, co se týče valuace, protože se prodávají za nějaký, já nevím, 17-18 násobek eh, press earnings při. Um, ne nějak v velkém růstu. Jo. Samozřejmě, že ten letošní rok bude skvělý pro ně. Jo. A já jenom prostě úplně nedat nakupuju firmy, které mají, budou mít skvělý rok. Jo. To je prostě strašně málo. Jo. Já potřebuji vidět firmu, která je skvělá sama o sobě. Jo. Um, jo. to, že budou mít skvělý rok, může asi znamenat, že fakt třeba ty akce se teďka bude dařit, to na ta mám pocit, že docela pěkně vydostla teď. Uh, takže proč ne? Teď třeba ještě můžeme mít pár pěkných kvartálů, ale uh, už je to asi taky dost započteno v ceně, řekl bych. Jo? A já o té firmě moc nevím, Jinak, než, než to, co vidím tady v těch číslech a tak na první pohled mi to nepřijde, že by to bylo nějak super atraktivní. Je to prostě další americká firma, která už není levná. <laughs> uh, ale jako je fajn, že nemají moc sluhu, uh, dělají stabilní prostě cashflow, uh, teda hlavně teda, mají teda stabilní zisky. Cashflow stabilní zase tak moc není, ale to díky tomu, že asi hodně investovali. Každopádně nějakých 500 milionů zdá se dělají bez nějakých větších problémů. Takže to je všechno fajn, ta firma vypadá, že funguje, že tam není nějaký větší problém, prostě, ale hold, ta cena taky není úplně jako super atraktivní. Jo. Já úplně prostě moc neinvestuji na základě toho, že teď nějaký sektor má dobrý, dobrý, jo, dobrý třeba výhled. Jo. Mě víc než to makro, mě zajímá to mikro, mě zajímá ta firma jako taková. Nějaká historie kolem té firmy musí být zajímavá, prostě. Tak, dobrý den, Měl bych na vás dotaz pro změnu opět na australskou společnost. Firma Austal je to taková menší napodobení na Huntington Ingalls, na rozdíl od Ingalls, ale dělá i civilní malé lodě, trajekty a tak dále. Je to sice australská společnost, ale i ale jinak. Je to globální hráč loděnice, kde staví lodě má kromě Austrálie, i v USA a na Filipinách a ve Větnamu. Kromě samotné výstavby letadel a teda plavidel, provádí i servis logistiku a třeba i výcvik posádky. Momentálně se uchází například o dávku obouživelných plavidel pro australskou armádu. Je to podle mě dost podhodnocená firma aktuální PI7,9. Podle některých analytiků tam má být v nejbližších třech letech pokles příjmů. Je to spíše defenzivní titul s poměrně atraktivní a jistou dividendou 4,5% a minimální zadlužením. Druhý největší akcionář je BlackRock a ten tam letos kraje roku navýšoval svoji pozici za cenu okolo 3,5 dolarů. Momentální cena je 2,22 dolarů. Prosím o pohled do Bloombergu, co na to analytici, po případě by mě zajímal váš pohled. Díky. Tak na ně jsem mrkla, na ty jsem se včera nedíval, teda to je nový dotaz. ASB. Austal. <hým> hmm, takže Market cap 800 milionů, docela klesnou teda, a tržby nějakých 1,8 miliardy, tady vidíte ten pokles, který se teda skutečně očekává, až na nějaký 1,5, co by mělo znamenat, že ty zisky klesnou z těch jako velmi pěkných relativně historicky na 100 milionů, na nějakých 80, 70, takže ten price-earnings tady taky asi poroste. Taký 9-10. Pro firmu, která neroste, spíš klesá. Dluh teda žádný, což je fajn. To je podobná věc jako ta předchozí společnost, ta připravní, jo. Um... to, ten price earnings kolem těch, řekněme, 9, 10 je v podstatě normální pro řadu společností, které, které nerostou. Víš třeba, teď jsem ukazoval ty, ty farmáře v Holandsku, jo. tak kdyby si měl vybrat mezi nima a tímhle, tak že oni, jo, ta, ty akcie jsou jiné, jo. Ta, ty farmáři jsou jako hodně defenzivní, tam se asi nedá očekávat nějaké velké výkyvy v těch, těch tržbách a v těch netinkách. Tyhle ti třeba můžou příjemně překvapit, když dostanou nějakou velkou zakázku, že ta akcie může být jako mnohem volatilnější, ale, ale, o tom já nic nevím. Prostě, šance na to, že to půjde nahoru nebo dolů pro mě je úplně stejná. Jo. Takže kdybych se podíval na to hodnocení, tak mám vedle sebe dvě firmy, které, které jsou valuočně na tom podobně, ale teda mnohem více mi líbí ta první, ta, ta holandská. Jo. Tohle jako může být fajn, pokud dostanou nějaké nové zakázky a ty zisky zase začnou růst, ale to já prostě nejsem schopný posoudit. A takhle za 10 price earnings se prodávají na těch tržbách, na těch zjistcích v tom roce 2021 2022. Uh, pro firmu, která stagnuje, až teda možná jako lehce klesá, tak mi přijde jako férová cena docela jako v pohodě, možná jakože... Jo, jo, nevidím tam, že by to bylo, nezdá se mi to nějak extra levné, protože to je 10 price earnings, není, není nic jako mimořádného pro tenhle ten typ biznesu, podle mě. Jo. Určitě je moc fajn, že nemá žádný dluh, jo, to, to je... Firma, která nemá dluh, neskrachuje, jo. <laughs> že ten downside je tam taky samozřejmě omezený ale jinak moc mi to nezaujalo. Tak, dobrý den, Nardo. Tento týden se tu řešili nemovitosti v Čechách. Zakončil jste váš komentář, že trh nemovitosti je rozpálený do Myslíte si, že je, to už, že je to udržitelné? Rád bych pro sebe pořídil byt, ale nechci se smířit cenou bytu v paneláku někde i přes 100 000 m čtvereční na okraji Prahy. Jaký je váš názor na ochladnutí nemovitostního trhu? Nemůžeme to být Nemůžeme to být právě vrchol cyklu, kdy společně s létem během nějž se byty prodávají méně a zároveň se zvyšujícími se sazbami dojde k jeho ochladnutí. Kdo by chtěl, tak s vidinou zvyšující se v hypoték blázní a snaží se být nakoupit nyní a později zkrátka tolik kupců nebude. Moc nechápu, odkud všichni ti, kdo dnes schání byt vylezli, respektive kde doteď bydleli, když všichni potřebují byty. No, Lukáši, uh, samozřejmě že si dokážeš představit, že ten, že ten boom ochladne, trošičku se trochu zmírný, protože teď je fakt jako hodně silný, ale to vám v podstatě nějak nepomůže, uh, protože to, že ochladne, uh, znamená, že ty ceny při, lepším, při v lepším případě budou stagnovat, v horším porostou třeba o jenom jednotky procent. Jo. Uh, já si nemyslím, že je tady... Šance je vždycky, samozřejmě, ale nemyslím si, že je moc velká pravděpodobnost, že ty ceny budou nějak výrazně klesat, upřímně. Jo? Takže um, myslím si, že jsme na nějakém spíš novém normálu na těch cenách, uh, kde se budeme držet. Jo? A... A to jsem ještě pořád nezačali jezdit turistí do Prahy. Jo? Takže. je to blbý. Jo. Pro každého, kdo si chce koupit byt teď, jako hodně, hodně blbá situace a já tam nevidím nějaké zlepšení přímě. Jo. Prostě tohle je ten model, který ten ten systém jako preferuje. Jo. Spousta peněz, nízké sazby, všichni se budou zadlužovat. Jo. Dokud to takhle bude, tak, tak, tak ty ceny pravděpodobně prostě budou, budou vysoké. Děs. Yes. A taky samozřejmě pomáhá pomáhá prostě to, že dneska postavit někde nějaký, nějaké byt, nějakou bytovku nebo něco je hrozně komplikované. No. Všechny ty regulace, které s tím souvisejí. Není to jenom o té poptávce, ale je to i o té nabídce. A to je totální selhání podle mého názoru těch samozpráv. Prostě. Ale je to všude. Všude stejné mám pocit. Já jsem jsem si pročítal ještě jednou zase ten annual report Haimansu a tam taky mluvili o tom, jak ten trh s bydlením v Holandsku je vlastně na tom špatně. No. Obrovský nedostatek bytů. A, jo, úplně stejné problémy jako v Česku. Vlastně ně, ně, něco povolit, všechno je problém. No. Takže, takže to není jenom o poptávce, ale je to do značné o té nabídce. Tak Helena, a mám ještě jeden dotaz, jak se stavíš teď k Virgin Galactic. Jsem asi jedna z mála, která jsem neprodala, prošla s mým pádem na 14 dolarů a teď znova na 31. Akce mě do budoucna zajímá, ale možná, ale možné... akce mě do budoucna zajímá, ale možné zisky také. Moje otázka je, vybrat teď zisky a čekat na pokles na příští nákup při poklesu, zůstat. Tůj postoj, možnost poklesu, a jinak díky za tvou práci, kterou prezentuješ na tomto kanálu. Heleno, um, hele no, já, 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 nevím, já fakt jako já nemám nějaký jednoznačný názor. Pro mě ta akce na těch, těch cenách je uh, akcí, která může udělat 100% a i 50% z úplně stejnou pravděpodobností. No, já, já tam, nevidím vůbec nic zajímavého na těch, těch cenách. Um, Nevidím tam, ne, není pro mě zajímavá hlediska nějakého risk prostě uh, profilu, jo. Uh, takže a, a v momentě, kdy mám nějakou takovou akci, tak nemám důvod v ní být na, naložený, protože já, já se snažím, když už mám nějakou pozici, tak bych rád, aby ta pozice měla nějaký pěkný jako rizikový profil, aby tam byla větší šance, že vydělám, než prodělám. A tady to je prostě podle mě 50 na 50 jo, a to jako mě, mě moc naláka. Takže, evo, neporadím, bohužel, je mi Dobrý den, Neroslavé. Trocha sarkazmu po čtvrteční ráno. Myslím si, že akce AMC konečně dostane na svou spravedlivou cenu. Každopádně, jak jste včera zmiňoval, nafouknutí celkového počtu akcí u AMC a v posledních měsících je to proti nafouknutí počtu akcí Norwegian Air. Jo, je to nic proti na počtu akcí Norwegian Air ze 454 tisíc v roce 2018 na dnešních 701 milionů. <tějí> to je krásný. Tak ahoj, já pozřeš, prosím tě, co hovorí Bloomberg na izraelskou společnost Mind, kterou spolu se svými ceř, společnostmi navrhu, která spolu se svými ceřenými společnostmi navrhuje, vyvíjí, prodává Podporuje, implementuje a prevádzkuje softwarové řešení konvergenční fakturace a starostlivosti o zákazníka v reálnom čase a offline v Americe, Evropě, Izraeli, Ázii a Tichomoří a v Africe. Společnost ponúká řešení fakturace a starostlivosti o zákazníka, které podporují různé služby, jako jsou hlasové, datové, obsahové služby, jako i předplat předplatěné, spatně platěné a platobné modely. Tak z toho, co jste mi napsal, jako úplně nejsem moc chytrý, jo. ale tady ta poslední větička je pro mě důležitá. Podle všetkého je, je pro firmy komplikované odjíst od nich, od ich softwaru, keď ho už raz začnou používat. Platí a poměrně velkou dividendu, 83% a zakladatelka firmy je stále CEO. Hlavně ta poslední věc. Jo, vždycky, když když vám píšu o tom, aby mi něco napišete k té firmě, tak tohle jsou důležité informace. Jo? Že, že ten do tu firmu založil je pořád CEO a třeba v ní má nějaký velký majetkový podíl. Jo? Z toho, ten ten biznis, co jste popsal, já z toho moc chytrý nejsem, ale OK, řekněme, že je komplikované od nich odejít, což je vždycky jako plus. Já už jsem se tam na tu firmu díval taky včera, když jsem mi ten komentář nahrál a, a já přestože o nich moc nevím, tak co se mi na nich teda fakt jako líbí, je to, že oni uh, eh, to tam dostanou. Yeah. MND, oh, je to správně ten To není ten díkr, MND. a tohle budou oni. Tak, vteřinku, já to tady nastavím. Tak, co se mi na nich líbí, kromě toho, že teda ta CEO je, je, je to zakladatelkou, je to, že eh, oni v podstatě nemají žádný, nemají žádný capex, jo? což je vždycky fajn, zvlášť pokud třeba se bojíte inflace nebo takového, ta firma zjevně, zjevně má nějaký produkt, oni moc nerostou taky, ale vlastně zjevně mají nějaký produkt, který jim tak nějak jako funguje a neděl, nevymýšlí nějaké kraviny. Jo? A to je přesně rukopis toho, že ta zakladatelka je tam stále CEO, až to je její biznis asi. Jo? Prostě spousta, spousta CEO, když mají nějakou firmu a třeba tam nemají nějaký jako podíl majetkový, nebo prostě na ní nemají, na té firmě tak nezáleží, protože třeba ji nevybudovali, tak se snaží také do cenu růst, vymýšlí nějaké věci, nějaké akvizice prostě a pak to většinou, no, ne většinou, ale, ale často to nedopadne dobře, nebo ty, ta, akvizice prostě přeplatí a tak dále, Ale ta firma prostě dělá každý rok nějakých 5 milionů, milionů dolarů, a oni v podstatě úplně všechno vyplácejí na dividendách, Oni mají prostě eps 27, 27 centů a dividendu 26, jo. Což je úplně legit, 8% dividenda, jo. Což je úplně legitimní strategie, jo. Akorát to nikdo moc nedělá. Prostě mám nějakou firmu, která funguje, tak to prostě budu dojít a nazdar, jo. A, a, nebudu nic moc vymýšlet, jo. Ne, Nevím, jak moc... Nevím, jak moc samozřejmě jsou ohrožení od konkurence, ten biznis je hodně malý, prostě třeba jsou nějaký niž biznis, to já nevím, já o nich nic nevím, ale možná se na ně mrknu. Uh, I když jako ten, ten ty společnosti úplně moc já osobně nepreferuju, protože já prostě nejsem schopný posoudit, jak ten systém, který oni mají, je pro ty společnosti důležitý a jak moc, uh, jaká je tam konkurence. to Tohle mě úplně moc jako uh, neláká, ale prostě líbí se mi, že, že fakt jako všechno, co udělají, vyplácí na dividendách a moc jako nevymýšlí. Ta, kolik tam má kolik tam jak to mají v majetkově. Uh, ti insiders tam nemají žádnou velkou pozici, tak možná už to ta, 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 ta uh, majitelka prodala všechno. A když ne, tady mi to píše, že má 16% aut. To byla asi ona, že jo, ta, ta Monika. Jo, to je ona, No tak má docela pěkný podíl ještě v té firmě. Prostě tam sedí, jo. Je to navíc ženská, takže to víceméně mi tak jako hezky zapadá do té, do té, do té strategie té firmy. Prostě vím, co dělám, dělám to dobře, nevymýšlím žádné blbosti, prostě jo? paráda. Jako, uh, je mi to sympatické, ale, ale, fakt já o té firmě nic moc nevím, takže, takže těžko se mi posuzuje ten produkt, ale tohle se to často nevidí, že by prostě všechno, se vydělají, vyplací na dividendě a nic moc, nic moc jako víc nedělali. No. Možná <laughs> na to mrknu. Díky za zajímavý typ. Jak jste se k tomu dostal vy? Přes tu dividendu, že je tak vysoká nebo něco jiného? Jinak ještě ta, ta, ten, ta valuace tady teda je jaká? A... nějaký desetinásobek price earnings při A nějaký lehký růst tady možná je, ale není to nic, ale no, a spíš ani ne. No. Takže jo, další firma, která v podstatě neroste, prodává se za desetinásobek price earnings. Žádný dluh a ještě mají 17 milionů keše. Krásný. No. Uh, perfektní video, zajímal by mě aktualizovaný pohled na vězenství. Vím, že jste v CoreCivic, ale zajímal by mě podrobější pohled na, na geo, cílová cena, ferová, u obou akcí, pohled na to, kdy trh prohlédne a přecení, v, a přecení směrem k ferové ceně. Mám u obou, obou poměrně velkou expozici, díky moc. No a to už já nevím, jestli tohle je sektor, ve kterém bych chtěl mít velkou expozici, upřímně. Jako jo. A zase, férová cena, co to je férová cena? Já vím asi, co myslíte, ale prostě ferová cena je ta, která je tržní tečka. To je jediná správná cena, ta, která je momentálně na trhu. A jestli bude vyšší, může, ale trh musí změnit názor na tu společnost. A jestli je změní, tak to, k tomu je potřeba, aby, to už jsem tady řešil vlastně. Co se GEO týče jako takového, tak já osobně tam nemám žádnou pozici, myslím si, že CoreCivic trochu bezpečnější než Geo. Hlavně kvůli tomu, že oni nemají v podstatě, Corsivic nemá v podstatě žádné velké kontrakty s tím, s tím Bureau of Prison, zatímco Geo s ním má docela dost kontraktů. A u toho Bureau of Prison je trošičku blbé to, že oni mají volné kapacity, takže tam se fakt může stát, že <coughs> řada těch kontraktů prostě skončí a nebude ničím nahražena, nahrazena. Jo. Ty marshall services, kteří taky mají uh, rušit ty kontakty s, s těmi soukromými věznicemi, ty nemají žádné kapacity. Jo. Takže tam pravděpodobně bude docházet k tomu, že buď to budou odkupovat, pronajímat, anebo ty své, uh, ty své zadržené uh, přesunou do těch státních věznic. No ale pak ty státní věznice zase ty vězně přesunou do těch, pri, do těch privátních. Takže tam, tam nějaké kolečko, které už se i třeba u toho korsivých děje. Uh, ale. ale um, Jo, chce to čas, nevím, kdy ten trh to přecení, jestli to přecení. Vzhledem k tomu, že pokud by to přecenilo, tak ten upside je tam docela zajímavý, tak jsem ochotný si počkat ideálně tři roky, abych potom to mohl prodat bez daně. Takže pohoda, jako tam nikam nespěchám. A zase, jo, pokud by to udělalo 100% za tři roky, máte nějaký 27% minus, 26% minus, což je fajn. Um, dokážu si představit, že by to mohlo udělat, ale, ale um, dokážu si představit i, že, že ne. <laughs> takže se vám určitě strašně pomohl. Tak, ode mě je to všechno. Já se teďka budu modlit, že jakmile skončím tohleto video, takže, si myslím, že se mi to skonvertuje, protože jestli ne, tak měním, měním program, ve kterém to nahrávám. Uh, OK, uh, máme víkend, mějte se pěkně, užijte si víkend, snad bude zase hezky a zase v pondělí naslyšenou.